Ahoj, lidé dobří. Paní Hana mě požádala o video s cizrnou. No, cizrnu jsem dělala kdysi dávno a že mě to nějak nechytlo, tak jsem to od té doby už nedělala. No ale co bych pro vás neudělala, že jo? Tak jsem brouzdala, až jsem našla jeden recept, který se mi zalíbil, tak ho teďko vyzkouším. Akorát, že se to jmenuje cizrna po italsku, tudíž tam patří olivový olej, ale mně olivový olej nevoní, já používám výhradně slunečnicový. Takže tady si dělám cibulku na slunečnicovém oleji. Přidám jednu nožku řapíkatého celeru. No a jinak gramáž vám asi moc nepovím, protože to budu dělat od oka, ale víceméně, jak mám tady ty konzervičky, tak z každý vemu asi tak polovinu. No. Tak, tady mám připravenou moji milovanou žlutou sůl. Tak jenom trošku opatrně, protože ty konzervičky ty už slaný jsou. I když z té cizrny já jsem ten nálev slila, ten já tam nepotřebuju. Tak teď si obdělám ten celýrek. Malinko trošičku krátkou dobu ho chci podusit, protože ten byl teda syrovej, jinak to ostatní je všechno hotový. Takže já si to pro jistotu podleju tím nálevem z té cizrny. Tak. A ten celer si pěkně podusím do měka. Tak, celer je podušený. Začneme přidávat. Je to málo slaný, tak přidám trochu žluté soli. Přidám trochu sladké papriky. Teď přidám tu slavnou cizrnu. Ještě trochu. Tak, to stačí. Dala jsem půl konzervy. Teď tam mají přijít rajčata sekaný, loupaný. To tam dám i s tím nálevem. To snad ani není nálev, já nevím. Protlak. Dám taky polovinu konzervy. No, a ta mrkvička, ta je malinká, tu tam dám celou. Nálevu tam mnoho není, tak to tam dám kompletně všecko. Tak. A teď už to všechno, teda nejdřív jenom ochutnám, co jsem to tam udělala dohromady.
a zároveň to všecko jenom prohřeju. No, tím by mělo být hotovo. A jako příloha doporučuji buď rýži nebo těstoviny. Já osobně si plánuju, že to budu jíst bez přílohy. Tak teďko ochutnám, co to ještě potřebuje. Ještě trochu soli. Ještě trochu soli. To je ono, toto chtělo. No, tak já mám hotovo, já si připravím talíř a dám si porcičku na talíř. Tak si nandám tu dobrotu, co jsem si uvařila. Tak. Sizrna po italsku. Dobrou chuť.